Depo Hostivar. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Depo Hostivar. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Skalka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Skalka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Strašnická. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Strašnická. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Thank you.
Želivského. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Želivského. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Flora. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Jiřího z Poděbrad. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Jiřího z Poděbrad. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Náměstí Míru. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Náměstí Míru.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Muzeum, přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Muzeum, přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Můstek, přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Můstek, přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Staroměstská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Staroměstská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Malostranská.
Malostranská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Malostranská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Hračanská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Hračanská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Davidská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Davidská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Thank you.
Bořislavka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Bořislavka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice. Nádraží telefon. Přestup na autobus. Je letiště. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Nádraží Veleslavín. Přestup na autobus směr letiště. Transfer to a bus that is going to the airport. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Nádraží Veleslavín. Přestup na autobus směr letiště. Transfer to a bus that is going to the airport. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Pepřin. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Pepřin. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Nemocnice Motol. Nemocnice Motol. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train. Nemocnice Motol. Vystupujte vpravo ve směru jízdy.
terminal station. Please exit the train. Nemocnice Motol. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Nemocnice Motol. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají.